OK, lidstvo, máme tady neděli, jaký je datum, protože se můžu podívat pořádně. 28. března 2021, nejhoršího roku všech dob, co? A dneska úplně spontánně byl vybrán stream, protože Sef nemůže teďka. Byl vybrán stream Vendetta, což je... Tohle si dáme jinam, tohle teďka hapalo, dostne hezky. Což je... Totální konverze, no dalo by se říct na Wolfenstein, Return to Castle Wolfenstein. Jak jsem k tomu přišel? Úplně jednoduše. Trošku ještě poladíme. Join me. Potřebuje restart na změnu volume, vítejte v Quake Engineu. Sleduju na Facebooku takovej jednoduchý poster, který má mod DB, což je modová databáze na internetu. A dneska řekli, že vychází epizoda 2. Když jsem si řekl, sakra, Wolfenstein dlouho nebyl žádnej pořádnej, že? Tak se na to hokonek jsem si, what the heck, udělám z toho rovnou stream. Proč? Proč ne? Ale bude s tím spojeno pár humorných záležitostí. Bod číslo 1. Je to ruský mod s ruským dubbingem. Co to znamená? Memes. Budou se dít memes dneska. Vy víte, jak Rusové přistupují k modování. Když to není stalker, tak to zhnojíme. A možná jste si všimli, že nastavení zvuku je titulky. Beta verze, yes. Můžu vám říct rovnou, že za tu chviličku, co jsem to testoval, je ta angličtina v té hře tak příšerná, že se budeme mít čemu smát. Pravděpodobně to prohnali ruskou verzí Google Translateu. V kontaktě Translate, nebo nevím jak se... Jdem na to? Zpátky do služeb OSA, ne však za BJ, jdem na to. New game. Já jsem člověk, který ultimátně... Tak, nastavíme si křeslo do FPS modu. Ultimátně nesnáší, opakuju, nesnáší bullet sponge, takže budeme hrát na Bring and Mort. Jste připraveni? Já ne. Vůbec nevím, co mě čeká a bude to asi hodně cheesy a mímovatelný. Ale kvůli tomu tady asi jste. A ta realizm obtížnost, pokud si myslíte, že je normální, nesmíte ukládat a je to, co jsem jako Death Incarnate, takže máte polovinu zdraví, málo nábojů, šílená přesnost ajíček a zvýšený HPčkajíček, takže to s realismem nemá nic společného, takže bring him on. Vítejte v OSA, Office of Secret Actions. Operace Vendetta. Samozřejmě hrajeme boomer střílečku, tak... Ale už vlastně není boomer střílečka, ale už je to taky dost starý. A fakt se nelekejte... toho terrible dubbingu s terrible titulkama. Ale hej, aspoň programovat intra umějí v Quake Engineu. Nikdy nebyla. Are we playing as we? No, we are the French Resistance. Aspoň myslím. Já jsem tomu moc myšlenek nedával. Je to ruský mod, sakra. Já jsem tady přišel střílet nácky! Což samozřejmě, jak už jsem říkal před mnoha lety v recenzi Wolfensteina, je vždycky sranda. Mohli bychom to rozšířit na střílet socany, vždycky sranda. Ať už to jsou nacionální socialisti, nebo... All the other ones. Ujdíte? A je to tady. Ujdíte? Dat dubbing. Sir, поступили новые данные. Хорошо, Джек, собирай всех. Oh no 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 no, it's so bad, it's so bad. Хорошо, капитан, можно задеться. Просто, тady mám text a takhle ho přečtu. Ano, na Miloše, doslova na Miloše. Поступила информация, что на побережье Франции проводят испытания нового боевого летательного аппарата, обладающего особыми мобильными свойствами и способным поражать бронетехнику. Слышали ты никого, кто имеет меньше таланта, чем этот бойсактор? Также получилось заполучить эти редкие кадры. Каждопадне, нацистический колибрик є нашим цілем знищити. Итак, господа, какие будут соображения? Я думаю, эту информацию необходимо проверить. Но у нас и так не хватает агентов. Как раз в этом районе сейчас на другом задании наш агент, доброволец из сопротивления. Ты только не давай. Ему поручено задание ликвидировать людей Гиммлера. Мы ему можем доверять? Да, сэр. Да, сэр. Ну тогда решено, пускай он и займется этим делом. Единственное, что хорошо, делал Джек, Монтгомери, его, я трошечку уверительный. Он должен выйти на связь не через 3 часа. Тогда поручаем это дело ему. Так же, операция Vendetta, идем сеймут колибрика. Ага, американская, британская, влака, мови се там русский.
acting kinda sus. Jo, tohle bych chtěl tak brutálně předabovat. I await your instruction. Tak, tohle bylo obecné to takže. Creep comfort cannot be called. The fuck. Five heroes shaking freighter, another stealth way to penetrate this closed territory was not found. Objective is penetrate on the train in a closed area. Ten první objektiv bych si mohl vyložit velmi špatně, kdybych to bral doslovnou angličtinou. Destroy the target number one, Friedrich von Zeppelin. Oni ani Zeppelin nenapsali správně. Shall we go? Welcome to... Kde to jsme? Tam je vzducholoď. Halo, zní to jako když Fix dělá Rusa. Oh. We are on the train. The train is here. Bedna. Můj největší nepři... The German. We will destroy the German. Ha! Stealth! Počkej. Co? Kamaráden? Intruder! Tak samozřejmě. Němci mluví anglicky, aby to bylo dostatečně diverzní. Ha! Koukám, ten nový model MP40 má dvě zásobníkové šachty. That's cool. Halt! Dobrý, halt umí říct všichni. Dobrý vědět. Samozřejmě máme magický Wolfensteinovský MP40, co střílí ze zavřeného závěru. No to celý bude takový hodně okultní tyhle ty zbraně, protože jako... Ty dvě zásobníkové šachty na ty MP40 se mě dostávají. Třeba tady bude upgrade, kdy tam budu mít opravdu dva zásobníky najednou. A asi dostanu copyright, protože tohle je Lily Marlin, takže... Ticho. Ty správně mluví rusky a ty špatně anglicky. Interesting. Is this some new cultural revolution, comrade? F5? Tak. Kdyby Němci mluvili německy, by to bylo jiný. Ano, tady každý musí mluvit jiným jazykem, než je původem. Ano. Hey guys. Jo, to byly hry, kdy se ještě nedalo mířit na dálku. Takže musíme jezdit podle Cone of Fire. Jo, a vzhledem k tomu, že level design je takový, jaký je, že nejsou označený dveře, které jdou prostoupit a nejdou prostoupit, myslím, že ten dnešek bude velmi výživný. Also, tohleto je americký Airstream, tohleto. S SS značkou. Tohle je americký Airstream, ten model je jítnutý z remasteru jedničkový Mafie. Ne z toho novýho remasteru, ale z toho modovýho remasteru. Řekněte mi, že se pletu, ale tohle je Ulver Airstream, teda Coolver Airstream, je z modu do Mafie 1. Kapitén. Oso americký auto, takže já. A kyblíček. Ano, typický art deco auto v třetí říši. nějakou super angličtinu se přištěm. To all workshop orders, senior mechanic Till Schwaug. Per parts. The promised parts were not brought to us and they will not be available very soon. Therefore, be smart and try to dispense with what you have. Now, it's not the best of times, but we must keep the set schedule and carry out repair on the work line. I know you already work in two shifts, so I really appreciate it, so I submitted the report. Additional time. With respect to Schwang, senior mechanic, jawohl. Dritte Reich, warum? Ta hlavička dokumentuje německý psala. Ty moc jsi amerikaniští demo... Amis! OK, jdeme. Sneakily. Sprint! OK, sneak. Luger Slomichen! Oh. The German. Tam tadam tam tam. On mě viděl, slyšel. Rozumím tě, Hans, naprosto perfektně. Mě ta omáčka taky nechutnala. Let us lose our brain cells in celebration. Tak, o to. Tohle překvapivě asi copyrightovaný nebude, ale nemůžu to nechat přehrávat z jiných důvodů, že?
Uctivej, uctivej! No, vlastně může, protože v původním Wolfensteinu 1992 to byla tematicky, doslova, to není Erika, ty vole. To bylo doslova theme song té hry. Dýfáne hoch. You need a key. Tam nějaký inženýr. Soustruh! Já vidím soustruh. Když se podíváš na vzduch, tak tě tvičí dnes platformy. No, that's not how it works. Tam taram tam tam taram tam tam. Jo, asi můžeme kopat našima taktickýma podpadkama. Which is absolutely okay. Heil. It's a weapon. Tak toto jsou skutečné dveře. Mild poke. I will survive. Uctivej kopanec, ano. Dáš se s tím otvírat dveře? Počkej, to by mělo jít podle originálního Return to Castle. Chrát to má zvuk jako taková nepovedená facka pažbou. Tam tadam tam tam. Průmyslovej výtah? Ah. The German Officer. Ty pičo, ta jeho přesnost, co? A. Máme objective complete. Povedl se hype ten čtvrtý hol. Jsem splnil objektiv, jak se tady otvírá ten notýsek debilní? Můžu spolknout kyanidovou pilulku, which is funny. Notebook je n. Penetrate on the train. OK, první cíl byl zabit. Takže... co bude po mně hra chtít, abych tam vyskočil a udělal raid? Not Shadow Le... takhle chlapci, jo? Nope. Nemůžeme. To přijde. Mocný level design ruských modů. Tak kakuje dvěrky. Secret? Co, dal bych sem secret? No ten olinky z chodičky. OK. Co je to hulba ze Spellcrossu? Don't care. Nezapomeňte, že Rusové vždycky, když modujou, tak kradou asety, kradou soundtracky, kradou co jde. Aby mohli releasenout ten svůj mod. Asi Spellcross nepamatuju, byla to hra, co mě nikdy nějak extra nechytla. Tady to je jako malý jumping puzzle, čemeče. I see! V ruských modech jsou rantly pod oknem smrtící záležitost. Já ti dám restart. F9. Vole, smrtící rantly. Jakže to střílíš ten P4? Ty vole, nebudem ho trápit. Can you feel the Russian gameplay? The Russian gameplay is strong. Prej, actually tenhle Wolfenstein by se hodil workshop, spoiler, tohle hraju ze Steam workshopu. Normálně stáhnete si na Steamu Return Castle Wolfenstein, na to nalepíte Real Wolfenstein nebo Real RTCV, tak. A na to už jenom stáhnete tenhle ten mod, který je tam jako přes workshop. Au! Elektrické vedeně, daju. Tak. Nejsou tohle však až dveře. No nic, jdeme dále. Is this explosive? Já? No. Takže asi tak, no. Takže cíl jsme zničili. Já vidím to okno otevřený tam. Je tohle šplhatelný? Jo.
F9. Ne, počkat, co? Jo. So, show us airship, tady je. Počkej, to je 2D model! To je 2D model, it's actually from to z té 2009 z Wolfensteiny ukradený model. Teda, screenshot evidentně. Tady byl někdo zase jednou jako velmi pilný moder. Dát nahoru jas. Hlad, mě to docela palí do očí. Tim Glyphic White. No že jste to vy teda, ale mě to vůbec příjemný nejde. Wow, what a design! Taktický podpadky. Ale klíč. Dobrý, tam je přesně na co potřebuju. Luger P0. A teď se nezabít. Papírové zeplniny pro oblbnutí nepřítele, přesně tak. Das ist eine Czechische Fachmann, Vynálec. Já na to jsem zapomněl, že tady je. Tudy ma se určitě nebude chodit. Hop, hop. Ten bloky level design je taky takový old school. Byl jsem spatřen. 17 HPček. Můžeme si něco vysoustružit? Ne. Ale tohle rádio je tichý. Good. Oh, what is this? Ah. Joink. Celých 15 zdraví. Velmi snadná obtížnost, to je jedna z nejsnadnějších, co jsem kdy hrál, ale why are you even breathing? Frézovačka. Ne, obyčejná fréza. We can make stuff. Join. Tohle jsou dveře, které jdou... Ne. There he is, stop him! Stop him? Do you understand I am a woman? I see. Hans, je ti zima? Ačkej, podpadky. Oh. On je phased out, on je vyfázovaný z této reality. To je ten okul v tom Wolfensteinu, říkám. Dobrý, vylečili jsme ho. Já tohle. Anyway. Dneska vůbec nezašílim z toho, co se bude dít. Zbrojnice. 9mm boxy. A to jako všechno. Žádné Mauser. Žádné elegantní samopal. Kromě MP40, tak MP41, MP38, MP34, nic. Mám takový tušení, že jsem si ty dveře zase zavřel. Vidíte? A pak že Němci nejsou inkutivé. Ty dveře se sem tak nehodějí vizuálně. Vidíte, ruský level designeri. No vlastně, jsem si je zavřel. Němci jsou inkluzivní, berou do armády, do Wehrmachtu dokonce i epileptiky. A pak, že to byli rasalisti. Ha, jaká ta propaganda. Pam, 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 pam. Epilepsy warning. Miše. Wow. Dám vám všem level designerům takovou lekci z texturování vašeho levelu. Když vezmete textury z roku 2001 a dáte tam textury z roku 2010, bude to vypadat blbě. Já znám baráky, který takovýhle tapety mají. Jsou děsivě hororově špatný. V Brně našli dosud neznámou mutaci viru. Tuzemáček Brňáček! No tak jako Brno je mutace sama o sobě. Když jsem to zvládnul za 0 vteřin. Speedrun! OK, vendetta. After the communication plan scarily changed, now I have to figure out the location of the airfield where flying machine conducting the... Where flying machine conducting the... Uga buga, tato angličtina. Find map, documents with coordinates, airfield. To je horší než psaní telegramu.
Okay, víte, co je strašně vtipný? Tohle jsou 5,56 ty náboje. Tohle je moderní NATO munice. Tohle jsou devítky, jo, to vpravo. Jo, tady ohraničení, ono to je 4:3, já nemůžu s myší dál, aha. Ale tohle jsou 5,56. Brug. Rusové, please. Oh, Stenman! Umí něco? Neumí, je to prostě Sten SDčko. Be silent now. I'm deadly. Doufám, že se nebude přehřívat jako v originále, to se mi na něm vůbec nelíbilo. Prosvítá a prochcává. Wow. To jsou domečky já vím, odkud to ukrad. To je z Flashpointu! Jako z originálního! To jsou LODčka z Flashpointu! Ohohohohoho, rusáčku, na mě si nepřijdeš. Tvoje mody vykrádají ostatní hry a nejsou přiznaný. Teda já ještě nevím, nepodíval jsem se na credits. Also, trapdoor. Tada! Wow. Ohoho! Nice fucking model! Be careful. There's an officer's quarters just down the street. Good luck. Consistency. Aha, there's an officer's quarters just down the street. Aha, good luck. Pořád ještě něco povědá, ale nemá liney. Okay. We are the agent tits. We will flash boobies and win. Tenhle mod je kombinace early 2000 her do jedné hry. Perhaps. Na dubbing agenta nebylo to. To byly katnutý voice line z originální hry. Tam se něco myhlo a mělo to divný shading. Tak tohle je největší bavorácká motorka, co jsem kdy viděl. Holy schmuckles! To je model ukradený z Call of Duty jedničky, mimochodem, kdyby vás to zajímalo. Do prdele, ale jak je předimenzovaný! Aha, komandant používá The Secret Emote. Každopádně jo, tohle je největší R8, co jsem kdy viděl. Nazi kočko. Jo, tohle jsem viděl. Fish and mailed. Ten běh. Inkluzivní motorka pro fat people. Tak jdeme znova. Be careful, there are the Germans on the street. With the weapons, you know, the Germans have the weapons. Energetická čokoládová tyčinka, to se dá sníst. Počkej, tady je asi inventář. Tak schválně. Čoko. Inventář. Use item. No, sežer to. Eat da pupu! Pojď. Use item dáme na... To tlačítko se jmenuje World 49. Gotcha. Nom. You have eaten the... to dává jenom staminu. Ha, Germans are on the street, jasně. Mega bavoráček. Čap, no, to jenom přidává staminu, čokoláda. Guten Abend! To je zbytečně efektivní. Aha, dobře, špatně udělaná animace. V pořádku, jsme na ruských modech. A o čem se dočteme? Mimochodem, ty porivy větru jsou tu přinejmenším zajímavé. Jsem zmatený, setníku Afrbrajkusy. Hele, Hakl, o co, že není ukradený z Call of Duty? But is SS. Dogo. Down, boy. OK, tak to jsou panzerhundi, akorát mají špatný model, protože ta výdrž je nadlidská. A pojďte, borci. On ještě žije!
The number of Germans is increasing! Vole. Já vím, proč ten pes ještě dejchal. Ten blbec ruskej nenaprogramoval stopování zvukový stopy a měl tam zapnutý loop toho dejchání. Funění. Ach jaj. Amatériše, amatériše! Charge! For Motherland, I mean. For Francie! Tak. Já, das ist SS. Jo, to je jo, to je Call of Duty-ácky. Jasně, vzali Call of Duty-ácky hackl a mrdli na něj SS symbol, ty vole, ani nevím, kolikátá to je. Ale počkej, co pak je vevnitř? Nepamatuju, či je klíček, to je Das Reich? To je Das Reich, že jo, druhá SS. Loures Dogo. Já to možná v tě pamatuju. Já jsem historia teda. Ah, yes. Oh, hele. Já jsem řekl a dostal jsem MP34. Nice, ok, beru. I like. První SS, dobře, Leib standard je teda. Hello. Jaká? Trošku se děsím tý reloadovací animaci, až k ní dojde. Stejná jako má Stan, OK. Copy paste. Dan ta dan ta dan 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 da dan ta dan. No. Oh, yes. 5 HPček. Ne, tohle to je... vive la baguette. My God. Počkej, co? To je divize SS Viking, tak počkej, teď jsme confused. Tenhle má SS Viking rukáv. A tamhle je Leibstandarte, ne Leibstandarte, ty vole, Turful, Deutsches. Rusové. Arbeite, weil den Frontsoldaten Hitler. Ja, Faust. Počkej, to můžu dítnout a bude tam secret. Nebude tam secret. Každopádně MP34, kus old school. Rusie je velký výkon, že umí copy-paste. Jo a bylo by fajn, kdyby měli ty obrázky, ty novinový články lightmapy, protože mi to vypaluje oči, když se na ně podívám. A co je tohle? Co máme tohle? To jako nepořádek, jako bordel na... Ty vole. Ten pocit, když MP34 je efektivnější jak MP40, když je to modernější kver. A hej, bere to devítky, takže já budu používat MP34, no problém. Halt! Ich muss die Nazi ausrotten! Nazi-Schweinhund! Why you flanking? Ale už těch HPček moc nezbývá, hro. Začíná to být dramatiše. Tamhle se to je HPčko, jo. 15, 30, oh, to bylo bohaté. A teď kam? Jako neříkám, že to prostředí to... Jako říkám rovno, že tohle není Fran... That's a lot of dudes. Říkám F9, F9, F9. Kdyby zajeli na společnou dovolenou. F9. Ten se chtěl... Oh, OK. Tady jsem se, že jsem mi glitchnul model. No, glitchnul, ale odglitchnul se. Říkám rovnou, že tohle není Francie. Takhle vypadají německý horský vesničky. Což možná jako já jsem nedával pozor, ale možná opravdu jsem v Německu, jo, ale... Jenom říkám, vy jste si náhodou nemysleli, že takhle má vypadat Francie, no, tohle je typický Německo. Also this. Secret? No, secret. Oni jsou v odraze, ty jítnutý mo... Jo, pořád tenhle mod nevykrát tolik jako Frontier. God bless the Sneedclave. Tam něco leží. Stenmark 2. No, to jako mám, no. Bere to MP40 zásobníky, což je pravda.
Hráč umře, boobs on the ground. Ne, tohle je doslova ano. Nové Call of Duty, kde jsme z boots on the ground udělali boobs on the ground. The ultimate gameplay. Ten je slabý. A ty vole, tamhle vedle hraje ještě adagio, ne? Ty vole, na klavír. Ale tenhle mod je překombinovaný, je to útok na moje smysly, exploduje mi hlava. Tak, mighty podpatek, engaged. Achievement unlocked, initial assignment. Co, já jsem zase něco... Čím byl ten notejsek, Enkem? Kill local command officer. OK, zabil jsem local command officer z SS divize Viking. Guten Abend? Führer secret? Vážně se ten officer jmenuje Pine Cario a poslal mu ruský generál Bušanský. SS generál Bušanský. No, Rusák ani neví, jak dělat německý jména. No, tamhle je to adagio veselé na to pěha, no, no problém. No takhle, ta v tu chvíli tady ještě je, ale teď se na ní díváme z druhé strany. Otočil screenshot. Těžko říct. Jdem, než dostanu copyright za to adagio. Nebo sonáta nocturna, to je ne adagio, kecám. Tahle hra je milion her v jednom, právě. To ne, tady mi říkají, že tohle náměstíčko je prázdní. Dobrý več. Já ještě objektiv. Leftě mám jeden objektiv, kterejže? Find map documents with koordináten. Javol! I mean, oui. I am not Blaskovič, I am Ceckovič. Počkej, to už se někdo vlastně na mém streamu jmenuje Ceckovič. To už nemůžu vzít. To je zeplně, turning point to je, ne ze starého Wolfa, jo, okej. Okay. Na ten turning point nehrál, it's weird. Já vím, že ty zostreamoval, ty vole, 15 APček. Jak štědré! Tady už jsme měli, jasně. Já jsem nesebral ty dokumenty toho opičáka, to je ono. Tak a teď v kterém baráku to bylo, Jo, je to Sonata Nocturna, nebo jak nějak se jmenuje. Ona má několik názvů stejně. Tohle se nekvalifikuje jako dokumenty, OK. Kam si schoval fučíka? Tak, a teď místo key huntingu děláme papíren hunt. Teď je tohle tenhle odtokový kanálek je Gregoria Čečkovia. Teď má být, že jiný význam. No tohle to je teda Le Escape, tyhle ty dveře se za sebou zavíjely strašně rychle. Ne. Ale hej, jestli nic jinýho, tak tenhle ten mod asi sparkuje dost dobrý fanarty. Oh. Jsme v Německu. Druhý světový válce. Proč je tady horovo oko? Egypta. Co je v těch dveřích, musím to vědět. A jest, to je resistance symbol. I remember now. Tak, ale teď by... Brauchen Sie deine Papiere, bitte. Ha! Papieren! No, spousta papíren, ale si ty, co chceme. Tak. Obefilo Straße. Schlager. A jest... Oficír Schlager! Jenom bílou orchidej. This is what I play now. This is my life now. Papíren? Já. Mám mapy a ještě dokumenten? Se to zaškrtává na špatný... Map, dokument, smysl, tak tam ty, asi ty koordináty jsou, že jo? Dal co nejde, tak asi můžeme opustit tohle místo, že jo, Francisku. Jo, a ještě, jo, ještě Dolfiho. Stričku, Dolfi, co s tebou provedeme, dostaneš... Pan. Já ten secret sebral ještě než jsem rozkop ten obraz, protože to tak debilně vydesignu. Co jsi to Torfold na ten stream vzal? Ty... A neho. By the way, máme velmoc s nukleárním arzenálem, it's
Ať nejme děv! Počkej, co jsem přišel? Hele, 24 secretů stačí. Je to... Where are your papers? Oh, you don't have any papers? Ty vole, existují ještě ty videa na YouTube, nebo je jítnul taky? My neutral passes is used in my required area. You cannot miss a chance to see the other head of Nazi Hydra. Move further in the direction of the airfield. Destroy the target number 2. Otto von Rahmen. Otto von Rahmen. There's an imposter among us. Podle nějaký soupisky je Jeff třetí nukleární velmoc cirka 10 atomovými bombami. What? To řešíme jako sčítání lidu teďka, nebo co? Pět? Já jsem to říkal s těma texturama. Co to? Jo, to je kostra, myslím, že tam je nějaký spůdr zmutovaný. Och, non. Jsem zvědavý, kdy se tady začnou objevovat okultní věci. Asi brzo, tuším. Je mňoukání koček, to... Čičí fix, ty vole. Já tady mám nemůžem. Tak jako... Mňou, mňou, mňá, mní, mní. Aha. Like, I see. I see the problem. Ok, tam bude nějaký switch, co musím trefit. Wow, cože? Aha. Začátá dál nem. Teď se naučíme the peak of level design, my dudes. To není destruktibilní část levelu. Ani? Ale to... Vzkaz tvůrci tohoto módu. Odejdi. That was terrible. Tak smíňa. On se polil a zapálil. Okay. To je radikální změna prostředí. OK, but we still got them Nazi boys. Já chci zpátky do Francie. Jste slyšeli, že Macron poslední dobou začíná být docela based. On se spalachoval. Tak, z čeho si soundtrack ukradl teďka? Zní to trošičku jako... já vím, ty vole, ta hack and slash, jak on se to jmenovalo? Knights of the Temple, že jo? Full 2 paměť. Oho, gold. A přeci máme zlato. Ty úplně asi nepochopil, co to znamená vrstvit počet nepřátel pro FPS hru, co? Teďka mi obejdou zleva. No, nebo obejdou. Dobře. Dobře. Tohle jsem... Oh, gold. Spalachu, ale ještě se nespláchnu. Tohle je mozkoste. Tak co sukrat dneska? Já vím, jakože to je běžný pro mody, jo, jako skoro každý mod je vynutej, vynutej ty vole, vinen něčím, vynutej je taky, teda na cívkách možná, vinej něčím, že si něco jako pučí z jiný hry, ale ty vole, tady to je docela slušnej. Kde se to tady vzalo? Je tady ta What is zucholoď? Proč to má tak pěkný skybox, hezčí než většina her dneska? To je totiž 4K obrázek vyfocený oblohy, který prostě stáhnul z Google a plácnul jako skybox. Jak by Macron mohl být based?
Koukej na Lotus Eaters, co se děje ve Francii teďka. Co dělá Macron? Kinda based. Morfín. Dělá morfín. Dobře. Poznámka pro sebe. Nakoupit morfín. A bandaže. Dáš si morfín. Dáš si morfín. Oh. Moje zkušenosti s morfinem jsou teď certifikovaný Hermann Göring moment. Moje zkušenosti s morfinem jsou spíš... Co tady dělá? Proč je ta katedrála jakoby, ty vole, od 13. století nikdo neudržoval? Chceš dopadnout jako jak Hermann? Hermann the German za nic nemůže. To je z Morrowindu? Ne. Ne. To Zeus smazal vzduchovoč, náš kundin. To jsem taky někde viděl, tuhle dvojsochu, s tím odtokem. Beru všechno zpátky, tohle je nejúžasnější mod na světě. Co krok to zázrak, a to bylo prosím tě vodka, tě odtu hory. By to chtělo takový ten standardní německý gear, you know, Stilhard granát vzor 24. Bez komentáře, tohle je kvalitativně úplně na jiný úrovni kvality, než tam ty sochy, protože je to z novější hry ukradený. Ještě Objectives are not complete, comrade. Ty vole, Svarta, vidíš to? Oh! Jo, teďka bude Assassino della Germanico. Hle, ať ještě hangranáty přece jenom mám, jo? Já nebudu komentovat tu optiku. Mám ho! A nepřiznával. For whom the bells... Oh no, no, no mak. A když už tady jsme... ostřelování z kostelní věže. Jak originální! Jebe, už se cítím, tohle je jak ostřelování v Enlisted. Vlastně jo, taky střílím po AIčkách. Ha. Ještě někdo tam dýchá. Hans? Ty vole, tak to byl hyperrezistentní Hans. Na Filip, jak to tam jít s tím celým stripper klipem prostě mrdat. Ah. Let's leave. Původní optika, ale tento Castle of Einstein. Ne, ten celý mod... Hilfe. Vážně z něj vypad Sturmgewehr bez textury? Sturmgewehr nemá texturu! Mám do něj 15 stran. Otton von Rahmen byl zabit, takže můžu pryč teďka odsaď, okej. Okay. No to má MP40 reload animaci. Tak, obvazy. Skoro všechno jsem sebral v tomhle levelu. Stormtroopers nebo Sturmtroopers. Nenašel texturu, kterou bych koukal. Tak většinou modely se kradou už s texturama, že jo? Tak, for the profit of the Nazis might stop at nothing, what shines, what relics, and only one importantly, what was made of the gold. Ty vole, to je strašná angličtina. The truth, a mouth. To není slovo. The soldier surprised.
Ne, já to nebudu číst. Já to nebudu číst, nebudu to číst. Ne, to je ze Skyrimu ukradená socha. Za pamětník takový. Я слышал, это связано с основанием города. Очередной герой? Даэдрицка... Не, это не Даэдрицка, это закладатель компаньону, не? Если я помню добре. Ты пичо, але теч уже то факт, как тим хлуби, же краде с гер. Из Грэмор, же йо? Йо! Аптечку принести, а то тут пальчик, вот. Что, опять? We're playing the game of games, guys! The game of games! The King in the North! Jestli tady nebude jeho sekera jako zbraň. Já jsem ve Skyrimu měl si pamat, ona nebyla úplně nějak extra. Je tohle bude chtít asi snooping. Advanced snooping. Snoop. Aha, to je zajímavý běh, Hans. Jo, to pozor, tohle je tvrdá zeď. Ale pořád můžeš frice nakopnout do gulí. This is horrible, my friend. Izgramor obsadil tyhle třetí říši a pak mu vybudovali sochu k jeho vítězství, tyhle. Tady se bude úplně novej kanonický lore. Au! Myslím, že tenhle mod se kategorizuje do té velmi, velmi specifický, magický kategorie. It's so bad, it's good. Je to tak špatný, až je to dobrý. Gewehr Aufsturming. Bez texturatý Avenger. Jsi byl cíl? Nein. No dobrý jsou ty Afrika Korps Kubelwageny tady v Německu, že? Afrika Korps Opli a Mercedesy. Dokonce Mercedesy oba. Něco mi říká, že je rozděj na naftu. Očekáváme typickou Oblivion konverzi. Ty pijo, co ten náklad, ne? Ne, Dilino, jak ty nahoru, podívej, co tady všechno je. Hekin Lorge Health. To je Sturmgeber. To pro změnu nepřehrála reloadovací animace. Co máš na palubě? Hej, není kvůli zní model, chodím přes to. Tak, co máme zabít teď? Heinrich von Devin. Devin, takový běžný arijský jméno. Nemám vtaminu. Já jsem snooper muser. Vím, že základ toho mauzru je ukradený z Call of Duty jedničky z modu German Front mod, protože ten byl takhle brinýrovaný oproti tomu původnímu. A ta optika je some fictional bullshit. Je možný, že je původní z Wolfensteina, ale tohle ten záměrný kříž je strašlivě špatný. Eat it. I vole, to je zlatý důl toto, pane. Když se naučím řev. Pusnutá! Jo, weapon switching jako v Doomu, jedem. Já co se... Sturge vede úplně na jiným čudlu. To je 34 samý. Asi moc nebudeme šturmovat s tímhle gewehrem, co si budem povídat. Na 4 je Mauser. Dám si párky v práci, jo! Ale se turbo verze bavráka, i pume! It's a pume! Bonk! Jajda, Nanky, mě to střelilo do hlavy! Dvakrát, pešek. Nejlepší reakce na zásah Mauserem.
pume. Velitelské pume. Největší luger na světě. Tak co s pumou jako? Can I pume? No. Teď přechází teďka ta chvilka, který pak dveře se otevřou. Half-Life zvuky dřeva. Skoro jo? Zvuky jako vole, to je péčo. Jdeme k lodičce, ne? To je escape, předpokládám, ty to bude. Nezabil si von neněmecké jméno pána. No, I will not. Kdo, že to tam je, co? Je zas von? Chybí tady logická hádanka se spáry. Kde? F9? Nedotýkat se L drátu. Ty mě roztrhal jak... Ty Deutsche Tiere. Dobře, takže tohle je cesta pryč, tu jsem si vyčistil, takže musím zpátky tam dozadu, do té druhé uličky, kde pravděpodobně je pan Objektiv. Že se jmenuje Heinrich von Devin. Has anyone seen an Englishman called Gavin? I mean Devin. To není krádlež, je to reapropriace soudrugu. Ten Isgramor, počká, já se na ní musím podívat zblízka. Já! Takhle vypadá hrozně low-res to, když to sundáte všechny ty shadingy ze Skyrimu. Tak je pravda, že Skyrim je 2011, jo, ale stejně. That stealing, jo. Dáš k jménu Fon a už je to Němec, no. Ale ne, tam je další socha, která je podezřele kradená. Jde. Dibela, jasně, socha Dibely, proč nevykrást všechny Elder Scrolls sochy? No jaká daedra, ty vole, to bude molakbal nebo co? To je úplně od někat, jinak zase. Začínám si myslet, že za chvilku tady najdem ty vole daedrický artefakt, ty vole. Čekám, kdy se ho tady objeví socha, já nevím, ty vole, Akatoše. No to je německý drak, ani pičo. Berto, 100 septimů stojí. Audi. Tak, tady dveře jsou dveře? Ne. Tohle je špatné. Tohle vypadá jako dveře. Ne, to nejsou. Nice fucking model! Dveře. Stará hra, co? Není penetrace materiálu, pešek. Za mnou mě to... Němci tahají ten tlumený Sten Mark dvojky. Jasně, pane Rusák. A spolu s nacistickým Německem jste v 39. nenapadli Polsko, viď? A also neprůstřelný džbán. Tak, vinice jítnutá přímo z prvních levelů. No dobrý večer, trench gun. A vidím si až do ramena. Ne. Nebudu kecat do té reloadovací animace. To už si ne... To si člověk ani nepomůže. A výhozní okýnko na špatný straně komentovat nebudu. Na co se kouká? Tak od... Já se koukám na vás. Šáci jste. Všichni máte stejný obličej, protože jste klonovaný evidentně. Black Wolf has joined the Steam Fleet. No tak dveře, ale spolupracuj. Okay, počkej. Důmaz prochází! Tam zajede prostě bez jakýhokoliv odporu ten náboj, boha! Člunk.
Mont Blanc? Hm? Šturme. Proti mě, co je tady secret? Já se chci podívat do projekční místnosti. Dramatická hudba, za chvilku přiletí drak. Já ho zabil, ale ještě si z nich zapálit, to snad ne. Joyce. Oh, this is a meme, this is a meme, this is a meme. Něco mi říká, já jsem ve skutečnosti kápnul na zlatý důl v případě tohle modu, to je ten neuvěřitelný. Zabili jsme? Zabili jsme. Dobrý, jdeme na loď. Dílec ty cigarete. Kouření zabíjí, tady to vidíte, vole. Nekuřte. Cigarety. Kouření tě zabije, Denny. To kouření tě zabije, Dieter. Tak mám nějaký heals for my feels. Hey. Nemám inventory. Aha, ten morfin byl one charge. Oh well, jdem na lodičku, další mise, pojď, dihaj dík. Další stream No One Lives Forever. Jo, mám z toho takový No One Lives Forever vibe, až na to, že No One Lives Forever jsou dobrý hry. To ale spustit je dneska by byl asi docela pain. A hlavně No One Lives Forever si sami ze sebe dělaj prdel. 100% completion, jo? Honk. Čas na reinstall. A pozor, bude cutscéna, bude cutscéna. Když tě na Reinfman to zabijou, ale ty máš absťák. Start. Byl kapitola 2. Ježiš, pozor, připravte se na expertní dubbing OSA. Kradený Bismarck z kód jedničky. Джек, есть какие-то новости? Новости? Да, сэр. Вот, полюбуйтесь. На снимках как будто бы по городу прошелся ураган. Агент все-таки выполнил свое первоначальное задание. His primary task, to mě dostal. Oni mluví, jako kdyby to byl chlap. Rusové nevěděli, že i angličtina má rodový třídění. Zajmenek. Можно только надеяться и пожелать ему удачи. The pain, the pain. This is 10 dubbing sold. Berem. This is wunderbar. Wunderbar. Das hier. Ano, das hier. According to document, airfield is connected to the underground. Tak to je furt ta sama kamera. Find entrance leading to airfield. Jo, dobrý, dokonce ani nemusím lovit cíl, takže můžu mít full level exploration. Skály, šéfe. Hodně nábojů do Mausera. Medpack. Já vím, co oni z tohohle udělají, to bude sniper alley. On chytá ty kule z Mausera. Spoiler. U Mauseru nejde vycyklovat, u novýho Mauseru nejde vycyklovat závěr, když máte poslední výstřel. Well, that was terrible. Fix has left the chat a jdeme dál. A už to začíná, už to začíná. Stealth Squad, assemble! Oni sem eventuálně dojdou.
Hajlujeme! Do not laugh too hard. It is a serious water mission killing Nazis and shit. It's not, look at this shit. Aj! Tam je snooper, jo. No jo. Co je? Jednoho vynechal, bože. He dead. Reich Vengers Assemble. Tak kam všude nadspol snajpera u tohohle z toho nenápadného přímořského... Snoop? F5, tak. Da. Kdyby byl ruský šajze mod developer, kam bych dal svého Snoopyho? Kankán! No, tady se nedá chytat za ledže stará hranu. Pak jsou nějaké místečka pro snooping. Jo, mi ho dá někde tamhle do těch oken. Ne, tamhle to patro vypadá, že je obydlitelný. Budeme hore. Bang! Join me. Dva nepříliš přesný snipesy jsou tady. Dobrý vědět. Tak, HPčka máme? Máme. 15 HPček. D-plan? Na. Kdyby byl ještě tady? Dojdem. Mňau. Ty jsi zahrál, co, Fricku? To ne. Bandáže. Daj ugadaju. Kotlik. Fé, nevím, jestli si prošli sniper školou tyhle borci, jako. Zajímavý. Já on tam střílí skoč ten křák, no, tak toho nemůžu fyzicky vidět. O mě teda taky ne, ale jsme v AI landu, takže... Door is locked. Ug. Need more weapon. Jdem ho vypšoukat. To je návostřelovačka, ty vole. A každopádně už víme, že je ještě furt na té věži tady. Nevěřitel, jak je křivej. Nejhorší sniper ever. Pa. No jsem se netrefil. No. Třeba vedle. No tak jsem se trefil, protože potřebuju dvě do hlavy evidentně. Ne, to byl sniper 200 hero, kterýho jsme potkávali v Enlist, to byl... Pozor. Jak poskočil? Nemáš! Oh. Neprůstřelný Germans. Jo. Počkej. V téhle hře je stará zbraň lepší než ta nová. Tudyma musím projít rychle, je tady copyrightovaný soundtrack. Tak ne? Myslíme alternativní přístup, počkej, já chci něco mít ty Snoopyho.
Z jaký hry pro boha ukradli ten táborák? To, ty vole, to je jak ze hry z roku 2019. To podívejte na to úplně jinou kvalitu modelu a textur. Ty vole, to je tak pěstí do voka, že se nestydí. Tak, ale zkusím to sniper věž. Chci se odemkla. Není to z Bannerlord? Nevím. Táborák z Far Cry Primal. Takže tohle ten mod dělal někdo z Far Cry Primal, if you know what I mean. Schválně jo, jak se hážou granáty Wolfensteinu? Jaký mají arc? A je skákací zvuk z Call of Duty jedničky. Digát! This mod. A mám vlastně ještě šoty. Mank. Dabrkir. No ne, tohle mají ostřelovači. Ticho, buď. Dobrý, nejsem copyrightem hodný. Falšie vrťága GVR 42. Oso buton. Do sniper věže, go! Bere to stejný náboj, jako má... Interesting. Ještě si najdeme ke sniper bojovi tady, zdar. Jo, to má 30x menší karenci než reálnej, dobře. Oh. To je z New Order ukradený tohleto. Vykrádáme vlastní franchise. A flag jacket, good. To jsou MPčkový zásobníky, nechcem, armor chcem. Lily Marlin? Ne. Marika Rek. Když to říkáš, tak to musí být pravdu. Já, Zednacis, und? Tenhle měl Mausera. Prej. Mám verzi bez optiky? Nemám. Tak, F5. Doufám, že další cesta je tam, ale já myslím, že tou páčkou jsem otevřel D Sniper Tower. Doufám. Proč mi to teda specificky u těch dveří říká, že jsou zamčený? Už obviously do nich teda nejde za žádných okolností jít. Design. Doufám, že teď jsem si uvědomil, jak rychle ten charakter ťapká. Painkillery. Ta bandáže, ta longshank. Dobře, takže tohle jsem zmáčknul. Už je objektiv. Najít vchod k letišti. A you know, the airfield. To je nějaký jumping puzzle. Ne. Nebudu dělat jumping puzzle, vím, jak to dopadlo naposledy, jsem se pokusil skočit na parapet. A tady by mohl být secret. Nedali ho tam. Jseš secret? Ne. Jseš indestructible. Ne, obvazy nemají stejný zvuk jako Morfium, ten už jsme používali, Hanuku. Než se zase ochlastáš jako tenkrát na Valheimu. Dobře. Kept secret! Tam tohle dost zůstej obraz. Krát byl trošičku převrácený. Potřebuju speciální důstojnický klíč. Aha. Já tím jsem to zavřel, aha. Dobře. Každopádně. Who has the key? Já myslím, že to bude tam na stole u toho. Charakter, mluví německý vývojář. Já, ein hotdog. Frankfurt. Tej vole, to je blbě o texturu. A moje oči. Nemám OCD, ale tohle. Tohle mi láme. Tohle.
the pain. Nejsem v tomhle případě autistický, ale to bylo jako hodně bolestivý se podívat na to. Všechny skrinky zavřen. Hola, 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 hola. Přišlos. Bonk. Go to Nazi jail. Tak. Tu máme 7,92 náboje, beru, helmu beru, 15 zápeček beru. To je něco? Something of interest? Ne, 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 co tam schováváte, kuty? Kadence baru na slow mode, to je no, a, ah, buton. Joink. Jo, ty futra byly vážnej nepřítel, Hans. A mě si stih zapálit, vole. Nepřátelská futra, 12 hodin, otevřete palbu. Blam, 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 blam. Ale. Tyhle bedny jsou skoro vždy ty jedničky, tuším. Jsem si úplně jistý, ale, no. Akorát si zapomněl obrátit textury, když je nakrát do té hry, no, taky dobrý. Šikul, karusa, tyhle sudy jsou z Call of Duty. United Offensive, myslím, tu teď. Aha, piu, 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 piu. To je úplně přesný, co ten falšin Jäger. Das Boot! Počkat, počkat, chcete mi říct, že jdu na letiště, ale najednou ponorková základna. Jo, proč ne? Ten model ponorky taky od někud jítnuli, co? Can I like lower the platforma? Ne, tak ne. Wow, corner camper. Such AI. Je vole muničák hned tady? No a to letíš, že se dobře dostaneme ponorkou, yes. Letiště pro ponorky, tak tohle... 40k, ne? Voidcraft. Tady schováváš, co? Tady je ideální místnost pro secrety. I don't care. Našel jsem to. Nula secretů, 6 pokladů, 2 pokusy, já jsem ho umřel, jo. Fakt to. Byl to airport. At last airfield, turn out to be a difficult path. No, mouse. Vidím mouse na fotce. Take possession of any information regarding the new flying machine and its capabilities. New kolibřík, ty vole. My takhle panikaříme kvůli vrtulníčku prototypovým. Jdeme nahoru. I'm still in a dream, snake eater. Wow, ty dveře se jí neudu... Proč má Afrika Korps věci na sobě? Dar? To měl kurva odolnou podel. Geber! No, dobrý den. Co to umí? Nic. Čokotečinka. Tyhle textury, jo? Vidíte ten problém s texturama? Waffen SS! Natáhnout ten gewehr nechceš? Ale Messer Schmidtky, tak odkud jste ukradli? Crunch, crunch, crunch. Dobře, dobře, na to se vezmu skup. Ty to jsou starý Ečka. To jsou E4. Oh, flak feeling.
Znáte, vidím, jak tam schovávají zmrdy. Schovávej se tam. Je po něm. Já chci jenom říct, tě, jak je ten rusák blbej. My tady panikaříme kvůli nějakému mini vrtulníčku, co dělají náckové. Mezitím na fotce prostě jen tak sedí mouse, prototypovej super heavy tank. Zajímáme, my musíme tu titěrnou malou létající věc chytit. Priority. Okej. Okay. Hele, kdo se vrátil na nebesa? Máš tam granát? Nemáš. Tak pyrotechnický granáty na Ryan Akmentu, tohleto ty vole, tam to je takhle, takhle on. Tak, flak feeling. Gewehr. Z jaký pak hry to ukrad, když to má cenzurovanou svastiku, to by mě zajímalo. Takže možná z nějakého RTSka starého. Je vidět, že mají unifikovaný ty vole regimenty. Každý vodník ať jinak, ty vole. No nic. Idiom. Battlefield 42 říkáte, jo, je to možný. Ale... Forgotten Hope, ne? Takhle dobře tam nevypadali tenkrát. Hele, kolibřík! To je nejmín přesnej Gewehr 43 ever. Dva kolibříky! Další úplně jiný BF-ko. Každý jiný gešvérde, no. Hello, tohle to taky platí. Střelím ho do hlavy. A moje játra! Nemáš chlastat šnaps. No tak, máme tady kolibří. Tyhle jsou udělá... Tyhle modely jsou ale ukradnutý ze Secret Weapons of World War 2, Teo. Že je to tak. Z Battlefieldu. Všem podle těch low quality podvozků. Tohle je ze Secret Weapons, že jo? Ne, jsou dobej volb, nejde 1960, tohle je 1943, myslím, by to mělo být. Předek byl víc kapotovaný, to je jedno, každopádně tohle, no, ty modely jsou vždycky jitnutý v těch modech, že jo, vzpomeňte si na Blade of Ago. Tamhle stojí, tamhle stojí, údajně nás zajímá, tohle ne, tamto. Oh, Russian mods. Punk. Borec je neprůstřelný. To ne, jako tohle pa... Ne, nehraj Valkýru! Já tohle mi... Nenechám si sebrat prachy kvůli tomu, že ten ruský moder krade ty vole copyrightovaný věci z internetu. Jo, pa para pa pa. Sraný rusáci, fakt tohle ten... Tradice u nich, prostě krást a krást, ty vole. 68, 48, vole. Prostě ukradneme Wagnera, nahrávka Londýnský symfonický orchestr copyrightovaný, nezájem. Tak. Reloading. Tohle se jim jeden kolibřík rozpad, pešek. Ty vole, tamhle nějaká madchen, ty vole, kombat kolibřík. A to je neozbrojená věc, ale... Hirunin, shoot it down, shoot it... Okej, okay, 3, 2, 3. To by dávno šlo dolů, já vím, jaká ta konstrukce kolibříka byla. Tak dáme si nom. A nemá zvuk. Už jo. To je opravdu stealth, slyšíte ho jenom když je 10 metrů od vás. Chápe vývojář toho modu, že kolibřík byl v podstatě z levných, lehkých materiálů.
Co to bylo? Prostě gently zaletěl za hranici viditelnosti a bam, bam, co to je za akční, to je zdravotní sestřička nacistického Německa, ty vole. OK. Delet. Mouse, tamhle je mouse. Můžu hudbu už? Ne, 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 Wagner, Wagner, Wagner. A ty si ten Rusák říká, to jsem tak nadesignoval, tak výborně tohle. Hele, morfín. Oh. To jsem nadesignoval tak výborně, ty to má tu atmosféru, já tady. Kreténe, copyright, kradeš! Ride of the Valkyries od Wagnera, ty vole. Jak basic musí být někdo, kdo to takhle nadesignuje. Měl jsem to měl sestřelit, co? Kolibřík nás zajímá, ale to, co vypadalo jako Horten s dvouma masivníma... Jo, ty jsem se... Máš tu Windows bat... Masivní motor, to nás nezajímá, ne? Ok, mám plány toho. New flying machine. Capturnuli jsme to. Jo. Ale ten... Mouse! I'm just saying that's a mouse! Panzerkampfwagen 8! Oh, Fallschirmjäger! To je vždycky broken as heck, to si pamatuju ve Wolfensteinu, takže tohle bude hodně painful. Sound scenarik UN.WAV. Výborně hro. Tajna, klíček. Tak, Fallschirmjäger, jo? No jo. Jenom člověk vykoukne a už to dostává. Takže. Jo, tři headshoty. Sensible, sensible. Tohle je obtížnost, kde není výdrž nepřátel nabuffovaná. Jedna hlava, druhá hlava. Ten neměl helmu, tak to vydržel míň. Přehrál se mi Sten. F9, to neuznávám, to je bullshit tohle. Já tam musím vyběhnout z novinka. Taky během pádu aspoň střelím. No. Tohle nás nezajímá. Found the dogs. Jsi to ještě pokusil napsat akční angličtinou dogs jako dokument, jako zkrácení, no jo, slang, pičo. Tři zásahy mauzrem, jo? Tak tohle je terrible. Terrible. Ale... Tak to je engaging gameplay tohle to. A ten, co vydržel nejmíň. Tak. Můžu hudbu? Ne, idiot. Vážně mi během tohohle celýho má pořád hrát jízda Valkýr, jo? Dar. Aval klíč a nech mě bejt, ty vole. Chválně, co řekne na broknu. Tlumenej Luger, Fallschirm, 40,
Oh, this is so bad. This is so bad. Počkej, počkej, on celou dobu žije. Jestli si pamatujete, když jsem tady měl ten firefight, tak do něj stříleli. Zasahovali ho, prskala z něj krev a on... Tak, už to bude dobrý. Terrible! Jo, jo, když se tady objeví to německý UFO, který designovali, to jsem taky zvědavý, jo, tak. Haló? O, Schweinhund. Gaber, gaber. To je fakt nejzajímavější věc na tomhle stupidním modu jsou ty zbraně, co můžete používat, protože ne všechny jsou, co byly, že jo, v originále. And that's about it. Ale nebojte, tohle je kapitola 1, to, co vyšlo dneska, kapitola 2. Panzerzug! Prostě, to je prostě stojí Panzerzug. A je prostě stojí Panzerzug! Join me. Vendetta. I'm on the reflection was not. Jasně, mistře Jodu. Capture the machine, kolibřík, ty vole. Měli jsme na tom letiště dva funkční. Proč jsem nemohl vzít jeden z toho letiště? Ne, tohle vymýšlel Rusák, nebude to dávat, nevím, že... Tohle je jak Batwoman, ty vole, má kvalitní scénář. Opravdu. A, train level. A kolibřík na cestě. A panzerturmy na panzercůku. To je ten nejhorší zvuk vlaku, jaký jsem kdy slyšel. Užím hudbu. Jestli tam bude nějaká Indiana Jones album. Já to vzdávám. I'm done. I give up. Ty vole, to je... Bondovský soundtrack! Jo, tohle je lepší jak Batman, to je fakt. Dobře. Já ani nevím, z čeho soundtrack tohle je, ale přijde mi to jako Bond, ty vole. Možná je to znovu One Lives Forever, mě tak napadá. Fast and Furious, tak ty vole, tak to musím rychle vypnout, výborně, tak mě to posede teďka, tak on se to pročiští. Ne, prostě Rusáci kradou. Žádný respekt osobního nebo intelektuálního vlastnictví. You found the secret area, literally. Secret area na vlaku. Oh, no, tohle určitě bude bezpečný. Fast and Furious. Ne, tyhle šašky tady nechci. Panzerturm, cesty. Tohle tady vidíte, jak je to kradený z různých her, jak je to různorodý kvality ty modely, to je strašný. Heal, heal, heal. Mody zaujímavé. No tak Rusové, že jo? Well, in communism there is no private property, it is the property of the people, you see? To bude hodně krátký level. A hodně dlouhý vlak. Jít! Jít! Tam je flamtrup, jo? Teďka až mi došlo, jak tady byl ten, jaký je zvuk ten blokovnice, to je doslova položení něčeho na zem, ty vole. This is bad. It is funny. Krátce přes to úplně debilně skáče, což asi nepřekvapuje nikoho. Se přesto skáče ještě hůř. Jo, on se tam prostě spálne nový plamenometák, aby to nebylo málo. Wie Flammen werfen. Werfen die Flamme. Check those corners.
Je to closure. Ten flamen trup se spadnul tam, kde jsem hodil ty dva štílhen granáty, viď? To je na ty lichen. Jo, on tam celou dobu byl, jemu ty granáty neudělali nic, tak samozřejmě. Už mu neudělá ani zásobník do Sturmgewehru. Opakuj, že tahle obtížnost nemá naboostovaný HPčka, nepřátel. Bom! Odhodí, vole, přes celou mašinu. Dejme tomu, že je mrtvej. To je. Lejme to, Vero. Bandáge. Nemáme bandáge. Something, something. Puška. Když se tady sklouznu a spadnu, že? Aha. Tohle je... Tunel, chovat. Ne, žádnej tunel, tak něco kladu. Tohle mi dává flashbacky z Blood 2. Instantně se objevíte v místnosti Hitskinneru, jste mrtvej. Kvak, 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 kvak. Kvak, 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 kvak. Byly to tři Hanzové v jednom. Já chci mluvit prostě, já chci mluvit strašně prostě, že by mě YouTube demonetizoval. Já chci mluvit tak prostě, že bych Babiše odkázal na sociální služby. Tak, všichni mrtví doufám. A teď tam skočím a umřu. Tenhle nápad fungoval výjimečně. Hans-Tri. Tak, teďka. Ano. A? Nespadnul jsem si, že v říku to dobré. Medvěd. Ho! Teďka musí s váma být něco hodně špatného, když vaše brkovice zní hůř než v hrotu. Ne, kolibřík. No tak co, teďka styl do prototyp, jako jo, tak... And he's flying! Ne, and she's flying! And she's flying! Byla celá mise. Nice. Vlak zajel do tunelu. Kterýmu se teda... Boha, ano! Uprostřed naší trasy je skála. Neobstavíme kolem tu trať. Ne, uděláme skrz tunel. Kolibřík má přidělaný raketomet. Začínám pochybovat o tom, jestli ten model je plnoletej. A další. A doletěla s tím až do Anglie. Zaparkuje to před... Ano, top secret německý produkt. Proletíme Anglii a zaparkujeme to před velitelství USA. Ty to viděl, Jack? Nevěrojatné. Ne, don't do me like this. Já se něčím vypnu. Můj krevní tlak. Krevní tlak. Já jsem si nevzal prášky dneska. Co se... To byl můj... Já za to můžu, za tenhle stream. Já za to můžu. A ty mi govoril, že to agent ženšina? No... Mu tak.
Это прескинованная нацистическая шпионка. Поставленное задание успешно выполнено. Поздравляю, миссия была сложной, и вы ее успешно выполнили. Думаю, отдых вам не помешает. Нет, сэр, у меня еще есть незаконченное дело и очень длинный список. Разрешите идти. Поглумлю до того микрофона. Ступайте, удачи. С ума сойти. Strong female character! Můžeš jít ještě pomalejc a protahovat moji bolest v téhle kascéně. Já nemůžu z toho, jak je to zaparkovaný na té cestě. O cože on si myslí, že ty nádrže na, to, na tom kolibříku jsou ve skutečnosti raketomety, autor toho modu. Oh. Sergej Škarupa to dělal. RIP Models, Alexander Kravčenko. Kravčenko?! Jasper Kidd, no, Brian Tyler, Henry Jack... Storm over Mont Blanc, jo, to bylo v tom kině, no. On nepřiznal, Vojka, jsou ty modely ukradený, on řekl, že někdo mu krad. A napsal, všechno patří vlastníkům copyrightu. Tohle je 2019. Tohle je 2019, to, co jsme dneska viděli. Tak teď uvidíte 2021, protože přecházíme do kapitoly 2. Hodina a půl na první kapitolu. Pozor, auto. Driving physics. Ja. On to volně přejde do Vendetty 2. Dobrý, mám pořád vypnutý soundtrack, takže... Borka to dal s mezi přistáním, tankování, čurání a rebuild motoru. Tak jo. Kapitola 2. Dneska vyjítá verze. Dnešní release. Is this a mere... To jsou modely z Alone in the Dark starýho, ne? To jsou rypnutý mrtvoly z Alone in the Dark. To je kaple z Oblivionu. Random tohle je jako americký Kansas a Random Brun... This mod was made by a child. Ty vole, já se těším, co objevím. Zapneme si hudbu, zkusíme si zapnout hudbu. Víte, že nás to neposere. PI, unfinished business. Vůbec bych se nedivil, kdyby ten obrázek byl ukradnutý z portfolia nějaký pornoherečky. The maintenance to the city was blocked and I had to look for workarounds through the yields. Chybí F. But even on such a death road. I saw a group of Germans, malým G, who mocked girl. They mocked girl, comrade. Ty vtipy se píšou sami. They mocked girl, comrade. They apparently stopped her car and threw all personal things for fun. I am long did not hesitate. But simply press the gas pedal into hope to knock off so many, how much will it take? Oh no. Vroom. Už hrajem. Tak, zkusíme o hudbu. Dobrý, standardní z Wolfensteinský soundtrack. Tak, I kick. Aha, tohle bylo kamikaze.
Takže tohle je feminist mission. A girl was mocked. We save girl with violence. A to jako jsme kde? Teď tohle je Amerika. Tohle vypadá jako Amerika. A mám se bez optiky. Nice. Halt! Empty. Hej mi MPčko, není čas ztrácet čas. Ten si říká, že na to bude upgrade. Aha. Aha, operace Latex 2, opravdu. Traktorek, odkud si ho ukrad, těžko říct. Ne, pořád nezmenšil ten bavorák. Krycík, krycík. Jo, to je z Oblivionu. To je z Oblivionu, to je z Oblivionu, to je z Oblivionu, to je z Oblivionu. Ohle, nevím z čeho je. To je možná z Oblivionu, to je můj nůž. Klobása. Ty vole. Tohle. Ten barák je celý z Oblivionu. Dobře. Tohle releaselo dneska. Proč na tohle byla potřeba cutscéna, jo? Ty se ten charakter totiž do okna nevyšel, protože má hitbox BJ, že jo? Černá obrazovka. Tikající hodiny. Today stood out on surprise good when... Which only emphasized the beauty of this town, but will brighten it even more. Bodies of dead bastards which I'm going to decorate these wonderful streets. Part 2. City streets. Takže proskočením se dostáváme do měst. I'm done! Have you heard of the High Elves? Kdybyste si chtěli představit, jak by v Elder Scrolls 4 Oblivionu vypadal Wolfenstein, tak je to takhle. On rypne! Všechno! A... Ty vole, ale ne, přejdeme volně ze Skingradu do Imperiálního města! A Němci mají neprůbojný prdele. Logo. Stop. Halt. Down, boy. Jo, vypadá to, že příští týden se oznámí remaster Red Alert 2. Což mě sere, protože bych radši Tiberian Sun. Ale může to být Red Alert 2 a Tiberian Sun v jednom remasteru. A nebo to bude oznámení Red Alert 4, což bude samo o sobě cheesy. Ty vole, ne, mi prostě suddenly Oblivion. Dostávám nostalgii, protože já jsem ten Oblivion hrál rád, když byl čerstvej. It was a beautiful game at the time. Dneska už to vypadá staře, ale hej, jednou se snad dočkáme Skywindu. Ne, Skywindu teda taky, ale Skyblivionu. Ty smrdy, já tě vidím. Což je strašně vtipný, protože v tom Reduxu Top 20 Turful her o tom říkám, že netrpělivě čekám nás... Na Skyblivion. Před 4 rokama. Ty vole, doufám, že tady jako NPCčku bude Adoring fan. Bajazura, bajazura, bajazura! Jo, to je něco, tím by bylo hodně tomuhle modu odpuštěno, kdyby tady byl Adoring fan a mohl bych rozstřílet MP40, ale to se obávám nestane. A tady někdo dostal přes piču a musel začít používat cenzurovaný Hakenkreuzi. To by honest, Wolf mám mnohem jistý poslání, než Oblivion. Jako potato Bethesda postavy jsou legendární, pravda. Quake Engine měl vždycky líp vypadající postavy, ale...
No, v dnešní době už si konkurujou oba o tom, kdo je víc hnusnej. I'm a German officer, I'm okay, ty vole. And he did. Já na to koukám tak jako pořád nevěřícně. Ah, Fräulein. Back on a friendly for ya. You have been saved by the latex. Myslíte, že mám k těm Němcům nabíhat a řvát? Stop right there, criminal scum. You violated my mother. Berk je ti... You have harvested. Každopádně málo staminy. Magnificent microwave. Eww, reloading! Máš Mauser? Máš Mauser, dávaj blňať. Bude efektivnější pro ty uličky tady. Jdeme jako vyhodíme si nožkou, protože tohle je amazingly stupid. Latex jsou francouzský daně. Chcete oblivit druhý světový, máte ho být. Já jsem říkal, že tady bude suchá katoše, Turnfult je prorok. Tak to ne, Němci, co mluví německy, zbláznil ses? S tím střílí pomalice jak s Mozinem. Naja! Ne, to není Akatoš. Akatoš neměl tři hlavy. Si uděláme nějaký poušny, ne? Není to socha Akatoše, ale socha Lakatoše! True that. Welcome to Leyawin. Slash and smash. To je Hermamora, no jo, Elder Scrolls nerdi. Ne. No snad ne. Doteďka není způsob, jak zjistit, který dveře jsou pravý a který ne, jo, krom toho, že teda ten quick. Ale Sten, zase Němci používají tradiční německou zbraň Sten Mark II. Ty vole, já jsem čekal, že u té druhé kapitoly se to tak jako uklidní, ale... Tohle lampa taky je ukradená od někač, co vím. Ale taky si nespomenu. Jo, jdeme do labirintu, jdem se stát. Objevil jsem na sítě, jak můžeme zabíjet. Mein Freund? Nicht schießen? Bu! Lampy vypadá jak mafia, no. Tyhle sty. To nikam nevede. Tady je tolik asset flipů, že by se to mohla... No ani ne, ty vole. Random kibble. Put nabend. You been kicked from the server. Něco nemůžu vystát, tak to je hry, ve kterých jsou opakovačky šíleně slabý a tohle je jedna z nich. Ňam. Co je v tomhle Elder Scrolls? Potřebuju klíč do hrobky, ty vole, jestli tam budu bojovat se zombíkama, vole, z Elder Scrolls z Oblivionu, ty vole, tak... Aj. Dobře, potřebuju klíč od hrobky. Tam nějaký pohlavár, oficír nebo podobné zvěrstvo.
si můžu dát tlumič, jo, teďka na to. Ne. Ach jo. Takže jdeme key hunting dělat. To nejde otevřít, ten nemá prompt, že by to šlo otevřít. Ani jedny dveře předpokládám. Tohle nedělá dobře zdraví tyhle ty mody. Třetí kapitola bude vykradený Half-Life. Říká, má člověk jít, ta mapa je obrovská. Kde má člověk přijít k tomu klíči? Tady je kancel nacistického pohlavára, máme objectives. Find a way inside the katedrála. Tu katedrála? Ripnutá z Oblivionu, tak jak tam stála, taky jsem šoupnul. To bude přes mozaiku na nějaký Jamporino. On tam nechal i ty božstva. No, tady je Talos. Pohoda, není problém, tohle to je normální, že ve hře z druhé světové války máme ripnutý věci z Elder Scrolls Univerza, včetně jejich božstev. Kudy tam teda vlezu do prdele, dá se ta mozaika? Ne. By the Nine Divines. No, zdar, Dibela, není problém. Akato, ne. Tam. Zevnitř to bude čitelnější, že jo, nebudou překrucený ty slova, takže budu moc přesně. I prefer by the Seven. Skyrim is for the Nords. Tudy se do... To bude přes nějak... To bude možná přes ty katakomby, pravda. Takže já musím najít ten debilní klíč prostě. Měl pytliček v kyblíčku. Pytliček v kyblíčku. Ne, vážně, z pohledu level designa, jo, pokud někdo dělá té hry. Proč byste do své hry dali tenhle ten park s labyrintem, když v něm vlastně není žádný side objective, ani žádný důležitý loot, prostě jenom takhle jako postava tady je. Ten klíč tady není, že jo, na lavičce žádný, nic obvious tady, proč je to tady přidaný? Já se objektivně ptám, tohle nedává z level designu žádný smysl. Prostě je to tady, protože to tady může být. There's only one god, Lakatos. Na tohle nikam nevedeš, že jo, tady bych skočil přes to, tak uvidím, jak jsou tam nasázeny ty stromy do cikcak paternu, protože jsme extrémně líní a nazdar. Musím tady to vypadá, že nějaký pohlavár jako bydlí, je to tady zahnutý. Je tady side ulička prostě, která vede ještě dál, já ještě zkusím tady ty dveře jednou. Auto má zatáhnutý všechno, je zavřený. To už by mohlo jako hraničit s herním kacířstvím tohleto. Jo, a je socha Lakatoše. Jo, pozor, já musím přímo ten klíč vzít z toho kufru, fyzicky se na něj podívat a zmáčknout F. To by taky hráč mohl taky pěkně selhat v tomhleto modu, jak je to debilně designovaný. Ty. Kufru, kde jsou normálně, vole, zdravotní pomůcky, tak... Russians. Oh, those Russians. To je tak špatný tenhle moc, to je tak špatný. It's so bad. Nic, jdem do hrobky. Tam budou Draugrové, ne, nic ze Skyrimu tady byl akorát Isgramor. A jeho socha. Já nevěřím ničemu, tady můžu, za chvilku tady můžeme vidět věci ukradený třeba, já nevím, z Mass Effectu. A nebo bude další level. Thank the Maker. Teď si mým neotevřu, takže vám piráku drž to a pak mi to pošli na Discord. It was not easy, but I did it. Of course the main entrance to the church was locked tightly. I wonder what occult rite they are there spent. So, I hope I lucky! And there will be not one big bump, for security here is decent. Be secretive in that there are no... Ne, Russian English, ne, prostě. А, Russian Germans. Кровь расхитительница гробницы. Не могу так быстро.
Reference na Lara Croft. Druhý světový válce. Ten člověk normálně mentál, co tohle dělal. I got nothing. Každopádně je to pořád Oblivion, katedrála zevnitř. Když seš tak líný level designer, že doslova ukradneš celý dungeon ze hry a hodíš si ho do svého módu. Jesus! To už ale hraničí... Nebudem to posílat Todovi, to sice ne, ale tohle je terrible. This is actually terrible. Víc takovýhlech her, autor byl na houbičkách. Tam tadam tam tam. Na to nemáme copyright. A jsou broken a mají nějaký extra damage. Bože, tohle je tak špatný. Fascinuje mě ten obrovský hluk, co dělá ten výbuch, ale ten nulový damage, co to dává. To je gestapo. To je gestapo, literally. To gestapo je silnější, než ty ty falšiny, jak říct, jedni z prvního a ty SSáci. Kdo tohle do prdele designoval? Tři headshoty z Mausera vydržej! I wanna get back into the box. Co jsem to říkal s těma hitscannerama? Ne. Nic od tohohle modera už nehraju. Teď jsem se zaprodal hraní všeho, co on vytvořil na streamu, že jo? Literally! Můžu ani zamířit, jak mi instantně aimbotnou do obliče. To je tak špatný! Tohle je druhá nejlehčí obtížnost. Samozřejmě jediná cesta je tam nahoru, takže já to zkusím proběhnout. Ne! Co to do prdele má jako bejt? Já mám takovou teorii, kucí. On si vytvořil level a ani si ho neodehrál, protože je nehratelný, nebo to hraje s cheatama, jenom řekl. Dostaneš se ze začátku na exit. Dobrý. To je takovej vůl. Takovej neschopnej vůl, co to designoval. Zabil jsem bose. Tady tam byl boss. Byl těžký školní projekt tohle. V Rusku by mu to prošlo, že jo, tam by řekl, aha, to je úplně jedno, že většina těch asetů ty hry nikomu nepatří, vlastně mu nepatří žádnej. Willy Šuncl tohle to byl. Lukovník Willy Šuncl, no tak ten prejer je hubou v zemi, nevím co. Pakračujemeš. Je teprv 10 hodin večer a já už ztrácím sanity z toho. Počkej, to streamuju teprv 2 hodiny, mě to přichází jako věčnost. Jedem, vole. Talos. Kinareth. Jo, Kinareth, ale psáno s azbukou. On to rypnul z ruského Oblivionu.
Ha. Ano, hlavní charakter má model female SS. Mara! Psáno a s bukou! Zenitar! Akatoš! Arkaj! Já už na to nemám. Dibela, že jo? Já se říkám, proč je to tak lidi napsaný? No jasně, teď je to azbuka. On to rypnul z ruského Oblivionu. Já jsem si musel vzít prášek normálně, mě už bolí v krku z toho. Ty krávo, tohle se může fakt stát jenom v Rusku. Dobrý, já byl jsem kolonela a teď jako co? Jo, dobrý, hotovo. 6minutový level. On se tím ještě chlubí, ale ta Eiffelovka k tomu fakt sedí. Ta Eiffelovka k tomu Oblivionu fakt sedí tam nahoře. Woo! Kam se podíváme dál? I'm interested. Čap. Hlavně, že ta animace a rychlost jsou synchronizovaný, co? Ano, 90 stupňů otočka. O čem byla ta cena? Yes, Nazi is dead. Čap. Ten latex je tak pevný, že nenatáhneš na to, co? Ale kopat může, vím. Mon spací, jo. Sped! Tohle je umění, nemůžete říct, že ne. Ah, the Germans have arrived. Jo. On to tak blbě naprogramoval, že ten charakter se zranil při seskoku. Pum! Dámy, a takhle si zničíte kolena, když takhle cupitáte v podpadcích. Kdyby jenom kolena teda, no. Tak i znal, že smogu tě zde ztrétit. Já by točno takový že maršrut. Ty jsi v první kapitole mluvil anglicky! Йо, супер левел. Что ты здесь делаешь? Со мной на связь вышли из штаба УСО. У нас теперь новое задание. Хм, так чего же мы ждем? Teď vykrází ten Dangerous, jo, s tím granátem a kanálem. Hlavně, když dabujete své postavy, nezapomeňte se soustředit na ten mikrofon, jo? Honička, ne. Ne. Honičku na motorkách, prosím, ne. I do not like sit around without work. Нужно поторопиться, как можно быстрее покинуть городок. С каждой минутой подкрепление только прибывает. MG42. Oni se ani nepokoušeli ji remodelovat. Všimli jste si, že má ještě to ten kop pořád na tom baretu. Holy shit. Thank you.
Tohle byl můj poslední stream v historii. Po tomhle streamu skočím do naší studny, zavřu se tam a zbuďte mě za 3000 let, až to na tohle celé lidstvo zapomene. Ride to hell, retribution! Kolečka! It's so normal! Fast and Furious Oblivion Drift, ty vole. Oh. Tiger! Tiger ukradený z Call of Duty. Ne, dobrý, tak jedem. Oh, da. To ti přijde normální takhle smazat kus levelu? Nepotřebuje motor. Cítím, jak mě život opouští. Můj zařadil dvojku. Já nemůžu střílet svýma zbraněma. Tady to po mně bude chtít naskočit na vlak, protože... Ne, ne, nebudem se obtěžovat. A ta MG42 mě 60-kilový holčině zůstane, OK. Ale hra preferuje pro MP40, OK. Podívejte na Němce. Co to je? Já si připadám úplně stejně, Hans. Mason! Na... Dveře. To střílí se spožděním, jakoby tady to simulovalo open bolt. Já si myslím, že to je bad game design. Nevěřím, že tenhle rusák ví, co to je open bolt. Pozor, pozor! Máme Carl Zeiss, daleko hled, SSDK und... Ne, to je Hitlerjugendika, ne, dokonce. Gustav could not explain... Tak... Co? Jakom ta MG42 mi pořád zůstává. Já nemůžu, já už nechci. Stop my suffering. Víte, proč se soustředím na mody do Dooma a ne do Wolfensteina? Tohle je... Bobby mě nevaroval. Bobby mě nevaroval. Strašně kranšnutý. Ich kann nicht. Bitte, töten Sie mich. To mu jako přišlo v pořádku. Tohle do toho levelu dát. Dobrý, už to utichlo. Jesus. Ah.
tohle ukradený z Necrovisionu. Dobrý. Dobrý vědět. Oh, takže teďka vykrádáme Necrovision, jo? Střílečku z první světové války. I'm not okay, guys. Otče, dychtím po násilí. Tohle je dobrý tyhle sanity check, jo? Ne, Heroes of Might and Magic mají správně udělanou operu. Soundtracky z Heroes jsou nádherný, když tam mají ty operní skladby. Tohle byla meluzína, ty vole. Cool auto. Tak nějak se pokusíme vstřebat to, co se teďka dělo. Kam jsi šel, Hans? Stačí ještě jednu. To bylo. Sturmgewehr. Jasně, to je fairový game design, dá to nade mě. Dej mi ten Sturmgewehr, nedá. Ne! Ich muss zyklen mein Plice, ty vole. Ty vole. Když si vezmu, že v Doomu je superový gameplay mod Russian Overkill a pak skočíš do Wolfensteinu čekajíc ruský mod a přijde tohle. Ten hrát je ukradený z předposlední mise Necrovisionu, okej. Okay. Jej mi Mauser, tamhle v dálce běží nějaký šášula. Oh, jo! Každopádně tohle samozřejmě z Back to Oblivion, jo, to jsem to... Tohle další another Russian war crime. Tohle. Proč do levelu z Necrovisionu neprsknout vilu z Oblivionu? Legever, ty můžu do té vily z Oblivionu? Ne. Tohle je válečný zločin, tenhle mod. Tohle prej neumím otevřít. Tohle prej taky neumím otevřít. Dýchej, synu, dýchej. To je. Boj, oh boj! Je to pochodeň. Tohle, jestli máte nějakého úlevního nepřítele, nuďte ho hrát tohle. Aby to měl maximální efekt, musí znát všechny hry, musí mít dohraný všechny hry, které jsou tady vykradený. Opomněl se. Dej mi ten gewehr, to je daleko rychlejší. Ukradená vzducholoď z kdo ví čeho, prostě tamhle prolítá. Ve vejšce ty vole tý skále, jsem v pohodě Hans, to dáme. Ty vole. Já se cítím osobně napadenej tohle s tou hrou. Tímhle modem. A jestli otevřu Steam a zjistím, že tohle má samý pozitivní hodnocení, tak lidstvo skončilo jako. There is no humanity. Help? Crunch. Yeah. Oh. Já
Jaj, dík! Tyhle pytle jsou z gotiku, ne? Snad i. Starýho. A hýdlo. No. Jo, jasně. Hrom z čistého nebe, doslova. Ah, yes. Final boss bude Sauron tady. Třeba tenhle ten mod je trik, třeba je to opravdu... Ah, morfin. Oh! Proč? Aha. Nice! Rádku. Jsi to tady udělal nějakou skupinu, je secret schovaný nebo co? Hej. No to nejde o te... Nepe. Zeppelin z Battlefieldu je... No, ne, není to, to je starý model. Ale barel je 100 pro Soblivionu. Někde páčka. OK. Alright. Kudy dál? Nějaký přepínač. Ty textury jsou prostě napojený úplně mimo! Mimo! My tak jsem tady, tak mám skočit do té studně, hro, stačí říct. Uiiii! Tady jsem jakoby ve vodě. Ale kam mám jako plavat? To je dobrý, ne? To je design, co? Šmar F9. Mám ruku. Zničit, vyplavat pro kyslík, quick save a dolů. Takže tady nikde není možnost se nadechnout. Viděl jsem tady meč někde. Dálo, asi jsem... No. Ty meduzy, krystaly. Víš, že to po sobě nezahrá, tak bude reference na Indiana Jonesa za 3-2-1 teď. Pišťálová lebka, jasně. Aby si urazil ještě víc mě. Tohle je z toho! Je z Unreal 2. Ne, taky z Oblivionu vlastně tyhle kytky. This is breaking my balls. Možná z Morrowindu byly ty kytky, když tak nad tím přemýšlím, ale to už jako... I do not like the dark and withdrawn premises, I'm almost at the goal, to už je 6. level. Raindrops keep falling on my head. Steam library, the FPS, jako mohlo by se tak jmenovat. Co to přiškublo z začátku, bojím. MGčko si nechám na bossa, aby ho deletnul na jeden tak. Tak, co máme? Dej mi Gevera. Nabije Mauser. To měli pohotovostní zbraně, jdem, jdem, prostě jdem. Tak ještě vykrademe Arx Fatalis, budem si kreslit jako... Já nemám slov. JÁ!
nemám slov! Uncle Bob and his friends. Ví ten blbec vůbec něco o historii a jak se klan stavěl k... Ne, ne. Oh, tits! Run away! Nope, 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 no Twitch, please don't. Tohle heresy. Also, oblivy... A jen tak ukradnou lepku z tohle... No, nope, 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 so much nope! Postal 2 dává větší smysl. Yup. Takže teď je mým oponentem klan. A víte, že nacisti s nima nespolupracovali, protože se ideologicky neshodli vůbec. Tyhle kusy těla taky jsou vykradené. Ne, všechno vykradené, všechno. Ukradli, hele, knížka. Archeologův deníček. Ne, to je všechno v té lámané angličtině. Ne, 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 ne. To bylo taky fajn, kdybych měl v inventáři. Materku. Zjistí informace o aktivitách nepřítele. Jako vážně, to jde otevřít úplně randomly teď. Potřebujeme další válku. My potřebujeme další válku normálně. Oh, it's Nazis now! Also... To je tak... Oh, náboje do revolveru, dobrý, takže víc broků do brokovnice, rozumím, hro. Víte, co je největší ironie tohle modu? Krade jako náckové. Pozor, 12 gauge, tak prý to, tak ne, tak prý tady je jako i revolver, akorát teda žádný revolver jsem ještě nenašel. Oh, look! Nazi zombies! Který vydržej stupidně hodně. Look at how much fun I'm having! Jo, dej jich tam stupidně hodně, ať vyexpenduju veškerou munici, co mám, to dává smysl. To byl Tarzan, kdybyste to nepoznali, to ukradnu já teď. Není vidět, není vidět, koho peše, takhle. Jste zásobník vedle zombla, to chceš. What the fuck is this?
Death Corps of Creek, nebo co to po mně jde, ty vole? Kdo si myslí, že ten Eternity je neprůstřelnej? Na to dlabu, ta MG40 prostě musí být použita v tento moment. Ty vole, to je strašný! Vidím ten secret. Víte, co nevidím? Vůbec nic dalšího! Fajn, prostě absolutní tma. Aha, scary level design, ach jo. To prostě chceš zombies, co vydržíš 3 rány z brokovnice! Která se přebíjí extrémně pomalu. Jo, vybombarduje se to tady, prosím. Jsem použil obvaz. Proč tady vůbec jsem? Přišel jsem sem do téhle finální místnosti, slyšel jsem proletět letadlo, to mám jít zase ven. Kde byl Kondor, když Rusové modovali? Jak zbavit hráče veškerý zábavy a munice? Stupid zombies. Stupid fucking zombies. Tohle je jediná místnost, kde moje oči netrpějí. Jediná osvětlená místnost v celém levelu. Otevřelo se jako něco po tom přeletu letadla, po tom efektu, jak jsme slyšeli. Tyhle dveře se neotevřou náhodně, okej. Okay. Takže jsem určitě po vzoru tohle z toho modu vynechal nějakou chujovinku, co se někde jako válí. Je blbě vidět, velikostí je na centimetry. A odemigá progress levelem. Good game. A na parapety nejdu, to mě v prvním levelu zabil. Jenomže tady nic není. Já měl najít dveře v totální... Vůli, já ho zbiju. To ale, to ne, ne... Tady neproběhnul jediný playtest. Das ist nicht normal. A teď se podíváme.
okulárem. A hema spotím fungo, já jdu skočit, ty vole, jdu si hodit spíš. Tak, nabij mě blesk, ne do piče! To stálo všech 72 HPček. Achievement unlocked, everything that goes. Krup! If you've ever played a game that was so bad you wanted to kill yourself, hit that subscribe button, ty vole. Já musím skočit na ten... Vohop! How could this happen to me? I've made my mistakes. No. Parapet! Jump! Jsem tady. Can I open the... Ne. To prostě není interaktibilní objekt. Ty vole, další osvětlená místnost, jsme zachráněni. I s health packem, tak. Náboje, vykradený asety. Jo, tady další příklad, jo. Tohle je z jiný hry. Tadle je starší, tadle novější. Proč? Kvalita, debile, vole, umíš modovat? Ne, jsem rusák, neumím nic. To Rusové by měli mít opravdu svůj vlastní internet, jak Putin navrhnul, aby jsme už netrpěli tímto. A účel této místnosti je? Igore? Týhle místnosti je přesně nic. Knížka s hlavou Beyoncé, evidentně. Nevážně, jaký je účel téhle místnosti? Nemůžeš si do hry dávat věci jen tak vili-nili. Kde jsi tady vzal jak? Nemám náboje. Vážně, odkud přilezli? Oh, of course! Of course! Okay. Jak já se vrátím? Kde se vzala ta banda klanerů se zombíkama? Also what? Tady v té temnotě schovat... Už tam jsou dve... Ne. Jak oni se spustili, jsem popošel sem. Tak teďka vyjdou. Oh, ich verstehe, no, tady je skriptíček. Jistě! Tak tady budou clan boys. Německý clan boys samozřejmě. Duchové! Jo, jistě. Když je nerozeberete na kostičky, tak se zvednou. Tak kontrola zdi, jestli tady jsou dveře, protože tohle se tady Aha. A je špatně poslepovaná zeď. Klan bílých paní.
Ne? A G, kradení duchové. Já jdu normálně na ten zbytovku, já to mrdám, takhle vole, zdár jak svině a mizím. Já konec vole, sedu na tenhle level, mizím. Do pekla se vším, co tady tenhle ten mod reprezentuje. Ty řekni mi, že tady je exit. Jo! Tak, jestli nějaký level byl nejhorší, tak to byl tenhle. 20 minut jsem tady smrděl. Ty vole, Bobby, No. No. Vesnic. You have to be secretive hiding in the shadows under the cover of the night. Ja, ne. Ne, guns blazing, vole, rip and tear, tohle už nejde, ty vole. Já tady vole ztrácím normálně tvůj inteligenční kvocient. Pane doktore, já tady umřu. Tady prej to jde otevřít, ale prej ne. Ježiš, tady je všechno zombies. Ne, to byly jenom vyžralý Němčo, dobře. Vyžralý božralý. Nejde F-nout. Gestapo. Proč? Stealth nefungoval v RTCVčku, proč by mě fungoval? To otevřel a je to slepá ulička, protože neumíme designovat levely. Guten Abend! Ano, Vendetu 1 si hrál, tohle je much, much worse. Poklad. Gegengeist Gruppe kříž, jo? Tak to víme, to je ukradnutý taky. A se picked up karky, up, zvíráte věci nahoru, jo? Když něco zvednete tete. Jistě? Rozhodopádně pryč, copyrightovaná hudba pravděpodobně. Pick up. Suck my k. Tohle otevří, nejde nic, prdám o to. Pryč odsaď, vole, pryč copyrightovaný nacistický budovy, fuj. Ikry. Ikry evrtiem. Dar. Sturmgewehry. Prej zvedni v OBS kontrast a brightness. To lidi, co říkají, to je naprosto v pořádku. I vlastně, ty vole, ještě jsem se díval nahoru. Díky, ty vole, zachránil jsem se před Twitchem. Seriously, který moder udělá tohle? Oso 10 HP. Jo, je čas si nalejt do Red Bullu chladící kapalinu. Rusáci jsou uchylové, to je úplně normální, ale tady se to podepisuje 30krát do prdele. I kinda wanna kill myself right now, jako. This is so bad. Wow, okay. Tak člověk, co designoval tenhle mod, je actually fucked up. I'm done, jako.
I'm fucking done. Hlavně, že z toho jsou Steam achievementy, ty vole, z tohohle. Co ten Blitz? No tam ta taky má možnost, tak i tohohle jako jo. Wow. No a? Ty klíče se jmenujou car keys, ne truck keys, ty debile ruskej. To žádný level není, že? No to naskočil. Prr. I actually wanna kill myself. Tenhle mod vysaje vaši životní esenci. Ne, Bobby, nestreamuješ to. You will not destroy humanity with this. Řekni mi, že ti bude poslední level, řekni mi, že bude poslední level, please. Airfield, jo! Ten text čistě budu, to je na zvracení, to všichni víme. Skybox je z ducholodě, má spooky. Co, La Resistance tady buduje? Ne, to je všechno proti mě. Jenom tak na... Němci si zkracují chvíli, že střílejí proti sobě navzájem. Tak v pořádku, že jo. Ne, teď už jsem nasraný, teď už jako... Teď už mě tady nic nerozesměje, pokud... Schwimmwagen. Pokud tady nebude něco jako... really funny, tak jako... Ne, jsem salty. Jsem full on salt teďka. Снова тебя видеть. Надеюсь, тебе удалось раздобыть информацию. Все, что мне удалось выяснить, лаборатория, которую мы ищем, находится в небе. Вон, посмотри, Лилия. Прочитался штатсковский адрес! Вот туда нам и надо. Давай осмотрим ангары. Нам нужен подходящий авиатранспорт. Кар-90 СМК снайпер. Teď už můžu mít jenom ostřelovací, co? Jo, teď nemůžu sundat optiku z toho, to je super, no, to je super. No, goblini v mlze. Přes krvavej splož z něj. Get shot, nice to see you. Mě bejt! Au. Tam mám nějaký healy. No item to use. Fuck ya. Jesus, Jesus. Every day we strive. No hodil steel hunt, já kapsel. Ty vole, vážně jsou tady starý henšly. Kradený z doví jaký hry. Вот этот Хальберштадт то, что нам нужно. На нём мы точно сможем совершить посадку на воздушной базе. Я его осмотрел. Как се сам достал? Он сам телепортировал. Нужно только долить больше топлива. Я видел там на улице установленный Хальберштадт. Прикрой меня, пока я наполню бак. Я си седну на ту V2 а отлетим в том. Cover me while I fill the tank.
Jehej, turret sekvence, no jo, čím to uděláme lepší, že? Bylo by teda fajn, kdyby se to netřáslo, abych mohl jako identifikovat cíle, ale to bych chtěl asi moc toho potom. F5. Ale sebevražda. Zvuky z Counter-Strike, ten přebití, to jste asi slyšeli. Jej, natrfil jsem ho. Jaká škoda do prdele. To je super, jak se mi tam schovali za ten beton, no, kde je? Man. Zničit ten blitz. Fun is not allowed, fun is verboten! Taky náboje, borci. Máme. Baron prášil dva elektrik Google. You have no idea. Bacha na to. We going? Jak si tam mám skočit k němu do prdele? No já mám jako jet svým. To jako úplně ne, ne? Anuku, nikdo se tě neptal na tohle slovo. Amin, jedem. Chtějte, že z toho budu muset střílet. This is so bad. Já nemůžu stojit. On to teda můžu, zjistil jsem, že ten člověk je trošku degenerát, co to dělal, takže... Pomalejc by to nešlo. Smooth animations. Samozřejmě, že nás přitom budou otravovat. A já budu muset střílet. Imagine my shop. Já tamhle opa. No je wunderwaffe, ty vole. Jako, no chvíme, zeptal bych se, kde je tady runway, jo, ale... Jo, to prostě auto... Tak jak byl zvedlej nos, tak to stup. Mua, mua, mua. Top shelf, lads. A samozřejmě tady jako magicky zmizela mapa. Those were fucking lazy. Ve všechny prášky, ale celý plato prášku. Please make it stop. Make it stop. Objemová skupina kačky. Level 10, Air Laboratory. We have no right for me. You have no right to exist! Nechci vidět animaci, jak s tím přistávám ještě. Prosto na chillax prostě přiletíme do na hangáru, kde mají další halberštát, jo, jenom říkám. Další dva. Halarm!
V jakém momentu si myslíš, že tyhle scény jsou OK? Dveře. Vole. Aha, teď se mi bude ještě plíst pod nohy tenhle blb. Když on je i špatnej loop udělaný na tom alarmu. To riskovat. My jsme ve vzdušný laboratoři, to bylo jako air laboratoři, jakože it's flying. My jsme na Götterdämmerung. Víc nábojů do MGčka. Mi Sturmgewehr a jdem, no. Nemáš vlastní Halberstadt, nejseš Übernazi. Heal. Avery, no nudity! Výjimečně! A tohle nic? Parapek. Jo, to je začátek, dobrý. Ty vole, ale ty dveře, to je design. Nemůže se v nich člověk zastavit na vteřinu. Lamenomet. It makes sounds when I move it, ale to je z původního Wolfa, za tomu body nedám. Aha. Musíme solvnout puzzle, jinak nepůjde, vole, otevřít, nebo co? Jestli no. Takže v... Ah. Ticho. Oh wait, no. Biogefahr! Ich bin ein Gefahr. Wart! Máš rožka z mrhé? To mě je úplně jedno, že hořej. Tyhle malinkatý dokumentičky jsem musel se... To je taková sračka. Až se to magicky otevře. No, it won't. Ne, teďka půjde zničit ta laboratoř. Neprv. Teďka se to... This so scheisse. Proč to tady mít? Proč? Proč? Varum? Tyhle, jak veverka na koksu. Asi neuvidíme, jak to vypadá zvenčí ta laboratoř lítací, co? To je Skybox. To je Skybox, pánové. Ne. Kdo vyfotil tu fotku, se ptám? Ne. Sergej Škarupa. You need professional help. Special thanks. Alexander Kravčenko for Automobile Models. Ne, on je ukrad. V jedničce říkal, že je ukrad. Ty vole, to je tak... Oh.
Jesus, verze 1, 2021, juž. Ty vole. Teaser na kapitolu 3, určitě. Co se bude v kapitolu 3? Panzerhundi, jo, Panzerhundi. Samozřejmě, Death's Head, že? No jo, budeme krást víc assetů. Ano. A uniformu z Norska. Tak to bylo to nejslabší. O, láska, pravo. U mě plachý novosti. Vaša vzdušná laboratoria uničtožena diversantami. Как это может быть? Как все это могло стать? Все лаборатории. А это? Это была последняя надежда на спасение Рейха. Мы теперь обречены. Я бы се за то стыдел за тогле! Осо Гитлер я там взаду, если со всеми в том били. Prostě random Hitler. Tak bude Darth Vader moment, vole. Nikdo nesmí tupit třetí říši. Germaniu nám больше не спасти. Набречена. Spolkni ten mikrofon, fakt. Jej, Castle Wolfenstein. Absolute Swagger of the Austrian Painter. Wow, to... Achievement unlocked. Where Eagles Dare. Takhle, ale... Bobby fyzicky na tom místě byl, takhle nevypadá. Počkej, tohleto je... Tohle jsou... Kredit z originálního Wolfensteinu. It's software, vole. No. You have no right to reference that movie, asi tak. No, takže takhle dáme quit. Dáme talk show. A já v minutě shrnu, nebo v nějakým časovém úseku shrnu, co jsem právě teďka 3 3/4 hodiny hrál. Dvě kapitoly toho asi nejhoršího modu. Jaký jsem měl tu smůlu hrát, který jsem si pro ten mod debeži od dneska. Hej, vyšlo tohleto, jdi si to zahrát, je to druhá kapitola nějakého indie modu. Říkám, jo, Wolfenstein jsem dlouho nehrál. Ten člověk je perverzní, nevychovaný, negramotní, těch hrubek tam byl. Google Translate angličtina schovaný za beta verze. Totálně robotický dubbing, čtení z listu. Báďa, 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 štěl, štoď, buděte. Mizerný level design, mizerný ozvučení, key hunting, bugy, žádný playtesting, nenasvícený to bylo. Takhle, ruce pryč, budu streamovat třetí kapitolu, to si pište. Naštěstí to bude kratoučký, protože tohle byly dvě kapitoly v jednom. Ok, já jdu odmazat klipy a záznam streamu, protože there were titties. A Twitch nemá rád titties, i když to bylo totálně nečekaný a v rámci Wolfensteina a low poly. Takže jo, uvidíme se v úterý na streamu, který snad přežil. Good night, good night, good night. A čím se říct? No, uvidím.